Světlo v noci a bezpečnost. Všichni říkají, budeme svítit proto, aby jsme zvýšili bezpečnost. Naopak, studie, která trvala 13 let, která se prováděla v 62 oblastech ve Velké Británii a Walesu, 13 let vypínali světlo, stlumovali světlo, nebo ho zhasínali od 0 do 6 hodin do rána a neprokázalo se, není jediný výsledek, kde by se tímto stmíváním, vypínáním nějak zvýšila kriminalita. Je to stejné. A dělal to Národní ústav pro zdraví ve Spojeném království. A není výsledek, že čím víc světla, tím více bezpečnosti. Ani obráceně. Čím méně světla, tím méně bezpečnosti. Prostě se to nehnulo. Protože světlo nevytváří bezpečnost, ale pouze pocit bezpečnosti. Takže my chceme zachovat pocit bezpečnosti, ale se světlem, které nebude mít v noci krátké a střední, to znamená modré a zelené vlnové délky. To nechceme. Takže v noci se má spát a nejenom má být tma nejenom pro člověka, ale i pro volně žijící druhy, především hmyz a ptáci. Samozřejmě, že velká zvířata ve městech nejsou, ale nechceme mrtvá města, my chceme ptačí zpěv a hlavně ty ptáci tady nejsou jenom proto, aby nám zpívali, ale proto, aby ničili škůdce, protože jinak budeme mít nemocné stromy. A dalo by se to samozřejmě postříkat, jenže když to postříkáme, zničíme i ten pozitivní hmyz. Takže my nemůžeme do toho tolik zasahovat. Ještě před 150 lety bylo ve městech i v obcích v noci tma. A najednou posledních 50 let se snažíme z noci udělat den, ale my si musíme uvědomit, že 50% času je na země kouli tma. A tma je součást našich životů. Ano, chceme pocit bezpečnosti, ale ten se dá vytvořit oranžovým slabým světlem. Takže musí i vaše světlo v noci svítit, díky pokud se vám podaří světlo snížit.